A chtěla bych vám představit dětský pěvecký blok Sluníčka, ve kterém zpívají děti ze 2. až 5. tříd. A nový název Sluníčka máme z toho důvodu, že tak jako když vyjdeme ven a je krásně sluníčko, tak se nám zvedne nálada. A stejně tak děti by chtěli svým zpěvem vám vyloudit úsměv na tváři a nebo vás pohledit po uši. Ale koukám, že už děti mi chtějí naznačit, že asi mluvím moc dlouho. No tak uvidíme, snad je probere nějaká písnička.
zádech měli baťoch a říkali, že oni mají daleko radši med, takže všechno ta lízátka, že vám dát vám, takže mi neodcházíte a když se pokloníte, tak potom dostanete sladkou. Takže já bych vám chtěla poděkovat, že jste úžasné publikum, děti vám předvedly, co se naučili v podstatě za 2 měsíce, takže to, že nám občas někde něco uteklo, zase není tak na závadu. Někdo vystupoval dokonce úplně poprvé, myslím si, že to byla docela slušná premiéra. Takže děkujeme.